jsem Pavlína Basalová a tohle je druhý kvalifikační bod na Fit Monstra kategorie Open. 16 kettlebell. 20. To je pětky. Tady vidět. Fajn. Můžem? Tam je odpočet ještě, takže... Píse. Tak už to orco. 3, 2, 1, teď! Thank you.
40. 3, 40. Čtyři, pět, osm, sedm, šest, pět, čtyři, tři, dva, jedna, hop! Arvito, Unbroken, pojď! Dva. Patnáct teď. Super!